Garda! Cože? Skurvená garda! Máte někdo poté? Jupi! Koho na sobě? Skurvená garda! Jsou tam na lavici. Jo, Že mu ještě ušvíkneme čuráka, je to baba. A oholíme trochu. Víš, ta operace není ještě těžká. Jo. Počkej jenom, abys nevykrvácel. Bude to rychlovka, nebo? Už na sobě několikrát praktikoval. Muž si oči. Nechejte to. Ono, ty, to se říká bandita s tvrdým hlasem. Ale můžu dělat u vás v bordelu, když to... Zpívat, no, můžeš, no. Do pečic. Ta sukně ti sluší, ale... Prej svůj, ma. Ale musíš porostit. Ještě, já bych ho ještě namaloval doma. Tak to je moc. Jak pravé. Se zamiloval. Tak já. Ty vole. Tak ty jste do mě všichni mě mlátěj, tady šikanujou. Znásilňujou. No chučil ty bečka, vole. Jenom na to sestečka. No tak se zamiloval. Jsem celá Ančí, víš? A vypadáš zpracovat, ty pras. Také zůstom. Vydradili se ještě střevíce. Ty pičo. Jak to mohli? Do prdele. Chodí. Hej, tak to ne, ty vole, já to tak těm ženským nezávidím, že tohle nose. A ještě říkám, že to ty vole, Pičo. Eva Farná. Tak měl jsi. Aby se mohli vyslat mágové. Chcete ještě jen spalovat pekěny, ne? Jo. Zavolá, nebo přijde. Prostě řek, jestli to tak vyjde. Doufám. Duše neovládám. Nástroj se nevymlouvám. Počkej, já nechci tady Hej, tak tohle je to... Rigomor. Nic, já jsem. Ty máš tisku. Hej, pudr fakt nenosím. Hele, co jich fakt bavím třeba. Má to odličovadlo. Nemrkej. Tak já se vyfotím tady s kolegyně mám. No prostě Hej, Anči, pojď sem.